Vítejte při sledování Naddopisy Besťáku, aneb první besťácká poradna. Kde lze nakoupit výrobky Best? Ve stovkách prodejen stavebnin v celé České republice. Kde je možné výrobky Best vidět? Ve venkovních vzorkovnách, kde jsou výrobky zabudovány do stovek realizací, nebo v jedinečných vzorkovnách uvnitř administrativních budov. Jak dlouhá záruka je poskytována na výrobky Best? Na výrobky Best je poskytována záruka 20 let. Jsou výrobky Best mrazuvzdorné? Prvky Best jsou vyráběny pro exteriorové použití a proto jsou úplně mrazuvzdorné. Nezáleží na tom, zda si vyberete dlažbu o výšce 6, 8 cm nebo terasovou 40x40 cm, hnědé, bílé, plotovky, zkrátka vše je mrazuvzdorné. Veškeré prvky pro komunikace a chodníky se od roku 2011 vyrábějí v nejvyšší třídě odolnosti proti chemickým rozmrazovacím látkám. Od stejného roku jsou vybrané výrobky Best zároveň chráněny trvalou impregnací. Ta sebou přináší řadu neopomenutelných výhod z hlediska běžného užívání a udržby, mimo jiné i zvýšení odolnosti povrchu proti zimním a posypovým solím. Jak vybrat správnou výšku dlažby? U výšky dlažby je třeba dodržet základní pravidla podle míry zatížení dlážděné plochy. Výška 3,5 až 4 cm pro ryze pochozí plochy. Výška 5 až 6 cm pro pochozí plochy a plochy s občasným pojezdem osobních aut. U vybraných dlažeb terasová a dlažeb Aspera, Atrio, Altea, Altezo je pojezd možný pouze při pokládce do betonového lože. Výška 8 cm pro pojezdové plochy. Výška 10 cm pro plochy s extrémním zatížením a výška 12 až 16 cm, zde se jedná o velkoformátové dlažby pro pojezdové plochy. Lze dlažbu o výšce 6 cm použít na plochy s občasným pojezdem? V případě pojezdu pouze osobními vozidly je možné některé vybrané dlažby s výškou 6 cm použít. Doporučujeme vybírat jen dlažby, které mají menší rozměry. Velkoformátové dlažby při zatížení autu mohly praskat. Je bezpodmínečně nutné zvýšit tloušku podkladních vrstev s řádným hutněním každé z nich. Jakou dlažbu doporučujete k bazénům? K bazénům lze využít libovolnou z nabízených dlažeb, přesto z estetických a praktických důvodů doporučujeme zejména dlažby větších formátů. Kromě dlažeb doporučujeme také klasické terasové dlažby o rozměrech 40x40 cm až po 60x60 cm a k bazénu jsou zejména vhodné dlažby s vymývaným nebo tryskaným povrchem. Je betonová dlažba protiskluzová? Protiskluzovost dlažby se vyjadřuje takzvaným součinitelem tření. Při opakovaném testování betonové dlažby Best se standardní povrchovou úpravou byl povrch této dlažby označen za velmi bezpečný, a to jak u suchého, tak vlhkého povrchu. Dlažby tak spadají do třídy T4, kde je součinitel tření vyšší než 0,75. Hledáte-li dlažbu s ještě hrubším povrchem, například k bazénům, doporučujeme vám například dlažby Best terasová s tryskaným nebo terasová s vymývaným povrchem. Tolik tedy dnešní první besťácká poradna.